Přátelé, já vás zdravím, dobrý den, za mnou je moje Xmoto 250. Ale Číňan, ale já tu motorku na blbnutí mám opravdu hrozně rád, protože je takový nenáročný. Každopádně je prostě rozebraná, já už jsem to předesílal v tom předchozím videu. Potkal se motor, proč se potkal, já vám to zaberu zblízka. Každopádně mám tady úplně novou hlavu, kterou společně vyměníme společně vačku, dáme nový rozvody, nastavíme rozvody, seřídíme ventily. No a vyzkoušíme, jak ta motorka nastartuje, jestli vůbec nastartuje. Já vám tu hlavu zaberu zblízka. Tak, mrkněte. Jo, tady je vidět, jak píst narazil do ventilů, do obou dvou. Sací ventil zůstal opravdu hodně otevřený, vejfukový jenom lehce, samozřejmě to s tím nemá kompresi. Nemá smysl tu hlavu opravovat, já už jsem pořídil vlastně hlavu novou, akorát oni dodávají teda bez vačky. Jo, takhle celou vlastně i s tím vrchním krytem. Takhle to vypadá vlastně z toho starého, jo, stará hlava, tady je hlava nová, ale dodávají ji se svíčkou, je bez vačky, ale se svíčkou, což mě zavostří se, no tak, já to musím ťuknout, tak, což mě překvapilo, že to dodávají i se svíčkou. Každopádně, když jsem tu hlavu scháněl, tak ono mě bylo řečeno, já jsem si totiž původně myslel, že to Xmoto, jak je rozebraný, tady vidíte, takže to Xmoto je replika, že Číňani prostě okopírovali Hondu XL250, ale ten prodejce říkal, že ta hlava je stejná jako Honda CB250. A dokonce, jo, to tady má i vlastně vyražený CB250. Nevím, tuhle tu Hondu já jsem nikdy neviděl, jakoby nemám s ní prostě zkušenosti, tak nevím, jestli motor Honda CB250 a XL250, jestli to jsou stejný motory, každopádně to Xmoto by měl být replika této Hondy jako takový. Teď proč se to stalo? Přeskočili rozvody. Na vidě byl vadný napínák řetězu, který, on ten napínák funguje tak, že čím víc ten řetěz je vlastně volnější, tak tato dosedací plocha, ta se opírá o vodící lištu rozvodového řetězu. A čím ten řetěz je vytahanější, tak on to pomalinku výjíždí a výjíždí ven. Jenomže tady prostě, já ho nechci rozebírat, jo, já ho pak asi vsteky, já nevím, co s ním udělám, rozbiju, nebo nevím. Tak tam asi podle mě praskla ta vynutá pružina, nebo ta šroubovice se zasekla, protože on prostě nevýjíždí ven a zůstal v úplně jakoby zavřený poloze. A já už tady mám napínák, já jsem se ho sem jenom položil, když se takhle mrknete, aby ho prostě nestratil, tak oni ho prodávají vlastně, že je zaaretovaný takovýmhle vodícím jakoby plíškem, který, když se mrknete, tak tady je drážka, ten plíšek, kdyby se z té drážky vytáhnul, tak on, ten napínák, se vlastně jakoby takhle rozjede do maximálního napnutí toho rozvodového řetězu. Tady prostě ne, ten řetěz byl volný, potom kvůli tomu přeskočily rozvody. Takže to byl ten důvod. Každopádně já jsem na tu motorku nezavrhnul, protože je to fakt nenáročný. Čtyřtakty mě baví, já jsem nad tím přemýšlel, čtyřtakty mám jenom vlastně tři. Tak jo, proč ten motor prostě společně neudělat jinak? Já jsem původně chtěl, že bych si sundal motor, dělat to na motoru venku, prostě ten motor, když máte na stole, je to určitě komfortnější. Mně se prostě do toho nechtělo, ale mně se to nechtělo celý všude odpojovat, rozebírat. Takže jsem vyndal štefty, abych tu hlavu mohl vysunout, takže já mám připravený nový těsnění. Dám tam novou hlavu a na zbytek se můžeme společně vrhnout. Tak hlavu tam máme, to se zadařilo, i když trošičku ježík v kleci, ale jak jsem říkal, nechtělo se mi kvůli tomu vyndávat motor. Jediná věc, co mě překvapilo, tak držím v ruce teď vrchní část vlastně té hlavy. Nebylo tam žádné těsnění, jo, oni to dodávali jako komplet, můžu teda říct, že to měli šíleně utáhlý, ale nebylo tam žádné těsnění. Je pravda, že tady prochází vlastně mazací kanálek, které je z druhé strany vlastně ty vačky. Jinak jestli by vás to zajímalo, tak ta vačka, ta je tam opravdu jenom volně položený a oni ty ložiska se stahnou tím, jak se přimačkne ta vrchní část té hlavy, jo. Tak ty ložiska té vačky, ty tam prostě drží jenom tímhle tím způsobem. Ale překvapilo mě, že tam není vůbec žádný teda těsnění, když asi je pravda, že pokud ta dosedací plocha je dokonale rovná tak a čistá, tak asi žádný těsnění není potřeba. Ale i tak, jo, trošku mě to překvapilo. Dobře, tak budu tomu teda věřit, ale fakt jako láká mě to, no. Aspoň tam dá trošku silikonu, ale ne, kašlu na to.
Tak jo, co teď? Takhle to máme. Hotový. Já sem nasadím vodící lišty rozvodového řetězu. Dáme vrchní část vlastně té hlavy jako takový. Nasadíme rozvodový kolovrchní na vačce a budeme společně nastavit rozvody. Máme daný vodící lišty rozvodového řemenu, levá pravá. Ta levá je vlastně nasunutá v takovém osazení. Ta pravá je zaaretovaná vlastně šroubem naskrz do hlavy. Takže to máme hotový. Teď co? Vozubený kolo rozvodového řetězu našroubujeme. Ono je jedno naštěstí, do jaký polohy ho dáte, protože ty šrouby jsou oba vlastně jakoby v ose, takže tam se nejde splíst. Může se nasadit vrchní část té hlavy a jdeme tam dát rozvodový řetěz. Tak přátelé, hlava upevněná, přemontovaný karburátor, ať už nám nepřekáží nikde. No tak, tady je prd místa, bych to hezky natočil. Výfuk přemontovaný. Já vlastně to ozubené kolo ty vačky jsem vůbec neutahoval, protože s tím určitě budu hejbat, až budu přenastavovat ty rozvody. A teď co? Dáme tam rozvodový řetízek a ukážeme si, jak ty rozvody mají být nastavený. Jinak ty rozvody u toho vlastně jednoválce, to je opravdu, myslím si, sranda, když to takhle řeknu, sranda, protože třeba u dvouválce, tak máte rozvodový řetízek prostředkem, jo, mezi obouma válcema naskrz vlastně vede a tam potřebujete nýtovací kleště, jo, abyste ten řetízek tam vlastně dostali. Tady ne, jo, takže tady je to opravdu takový jednoduchý, ale ukážeme si to. A já jsem opravdu to ozubený kolo tam dával zbytečně, protože mě nedošlo, že já bych ten řetízek tam teďkon kvůli tomu, já bych ho tam vlastně nespustil, neprotáhnul bych ho dolů. Tak, dole už ho máme chytlej vlastně v zubech. Tak se nahoru nasadím to ozubený kolo, ty vačky. Na pínách řetězu jsem sem ještě vůbec nedával, protože teďkom by to nemělo smysl. Takže tam dáme to ozubený kolo. Řetízek nasazený na řemeníčce. Řemeníčku si zašroubu a nebudu to utahovat. Jo? Teď vyzkoušíme. Tyjo, tak jsem si dal někam ten druhý šroubek, nevím kam. Musím ho najít, jo. Já to nebudu utahovat, jenom aby ta řemeníčka tam vlastně držela. A ukážeme si nastavení a kontrolu těch rozvodů, jo, jestli pak jsou nastavený vlastně správně. Tak, teď to nastavení těch rozvodů. Já se dám takhle ruku, jak je to vidět. Tak tady jsou značky na rotoru. A nás bude zajímat tato značka, to T-čko, kde je tady vlastně v krytu kontrolní okýnko, který má tady zářez, jo, takovou rysku. Téčko si nastavíme vlastně proti tak zaostři se teď, proti té rysce. A pís by měl být v horní úvrati. A když je pís v horní úvrati, tak oba dva ventily musí být vlastně zavřený, protože kdyby jeden z nich byl pootevřený, tak do něj pís narazí, což je logický. Takže já tam už můžu vrátit, teďkon tam vrátím kryt toho zapalování. Nastavím si přesně rysku na téčko, oba dva ventily musí být zavřený a jak jsem říkal, nevím, jestli jsem teda říkal na začátku, tyhle ty dvě rysky musí být naproti té spáře mezi horní vlastně částí hlavy, ale to si teďkon za chvilku ukážem. Tak přátelé, nastavení samotných rozvodů, já už tam mám daný víko. A tady, když se podíváte, já se to pokusím zaostřit. No, ono se mi to... Tak teď, jo, tady vlastně vevnitř, teď jak ukazuju prstem, je ryska. Já to zabírám takhle z boku, aby to bylo viditelný. A jinak ono to lícuje, jo, a na tom videu se to možná znát nebude. Plus tady je výřez, tak to mám, musíte mít naproti sobě tu rysku na magnetu. Plus tady výřez na výku toho zapalování. Ozubený kolo řetězový kolo, vačky, dvě značky.
který mají být naproti vlastně lemu vrchní části hlavy, že tyhle ty dvě rysky a ten vrchní lem nebo ta spojovací část té hlavy, já nevím, jak to přesně teď popsat, jo, tak to, nebo ta polovina té hlavy, tak ty rysky musí být v jedné rovině a píst má být v horní úvrati a ještě pro kontrolu oba dva ventily musí být zavřený. Jo, ten má teda menší úlisací, ale to společně budeme nastavit. Jo, tady vidíme krásně píst horní úvrati. Takže takhle máme nastavený rozvody. Já tam teďkon dám napínák rozvodového řetězu, novej samozřejmě, ten mám tady. On je zaaretovaný právě tímhletím plíškem. Já ho tam nasadím, dotáhnu, jakmile odendám ten plíšek, tak ten napínák se mě jakoby vyjede do maximální možný pozice, kam až dovolí vlastně ten rozvodový řetízek, respektive ta napínací lišta, protože on zatlačí, jo. Vidíte, tam nemyslím na té kameře, to je vidět, když zatlačím do té napínací lišty, jak ten řetízek se napne. Takže takhle, když to budu mít, a pak samozřejmě po směru hodinových ručiček ještě provedu aspoň dvakrát kontrolu, jestli ty rozvody jsou nastavené dobře, aby byla jistota, a nastavíme společně ventily. Už můžu vlastně dotáhnout víko zapalování, můžu dotáhnout nebo respektive dovontovat starter, poslední ozubený kolo, který tam patří takhle, namontovat starter. A mohli bychom vyzkoušet první start té motorky tohoto motoru. Tak, motorka vlastně zakrytovaná, já jsem znova, nebo zakrytovaná, nasadil jsem kryty, jo. Kryty na rozvod, tady tyhle ty dvě vlastně záslepky, už jenom starter namontován, ale to už jsou dva šrouby, to už je pohoda. Napínák řetězu utáhlej, on má tady jenom krycí šroub. A byl tam, vám ukážu, takovejhle vlastně aretační plíšek, který se vyndá a jak jsem říkal, ten napínák se roztáhne. Znova jsem to zkontroloval, jestli jsou rozvody dobře nastavený, znova jsem s tím otočil. Nastavený teďkon jsou dobře, tak jak mají být a dostaneme se k těm ventilům, k seřízení ventilům. Zací ventil, výfukový ventil. Po nastavení se provádí tak, že povolíte aretační matici a tímhletím, já nevím, tak jak se tomu říká, to mě když tak někdo opravte nebo mě poučte, a mezi vahadlem a dříkem ventilu, tak na sacím ventilu má být vůle 0,1 mm, na výfukovém ventilu u tohoto motoru předepsaná tato vůle, já jsem si to teď utáhl, to je jedno, má být 0,13 mm. A to z toho důvodu, že na výfukovém ventilu má být vždycky víc, protože kvůli teplotní roztažlivosti kovů, jo, ten výfukový ventil se více rozehřeje, více prostě hřeje než sací. Takže kvůli teplotní roztažlivosti má být ta vůle vždycky o něco větší. Jo, povolit aretační matici. Mezi dřík ventilu a vahadlo nasadit spárovou měrku, seštolovat na požadovaný rozměr, je to stejný princip, jako když třeba štolujete odtrh na motorce, jo, na nějaký kejvačce. Takže já to jako nastavím, jo, ta vůle, ona je tam fakt miniaturní. Velká vůle je špatná, protože ono to do sebe naráží jakoby z větší vejšky, nebo jak to říct, jo, dochází k většímu opotřebení a ten ventil se tak nemusí odevřít. Když ta vůle je malá nebo třeba žádná, tak je to taky špatně, protože tam hrozí riziko, že ten ventil se může podpálit nebo to sedlo, že může se podpálit, protože nemusí se třeba ani 100% dovřít. Proto se prostě šteluje vůle na těch ventilech. Takže poslední věc, co udělám, seštelujou se ty ventily a nebo se řídí ventilová vůle a můžeme startovat. Přátelé, ventily jsou hotový, všude jsem dal krytky, tak jak by to mělo být. Já jsem to ještě celý zkontroloval, jestli se na nic nezapomněl, ještě teda musím ten starter samozřejmě před tím startováním udělat, i když baterka je vybitá. A překvapila mě jedna věc, tak jsem si toho všiml, že ta nová hlava, oni dodávají
bez téhle tý záslepky, jo, bez té krytky. Takže já ji budu muset použít z té staré hlavy, což mě trošičku překvapilo, že mám to prodaj vlastně se svíčkou, ok, ale nedaj tam tu krytku, tu záslepku. Což mě trošku mrzí, nevadí, ještě jsem to celý zkontroloval. Pak by se divil, proč by to nechtělo chytit, že jo? No, to je bylo špatný. Takže se přehodí záslepka, dodělá se startér, zaostří se mrcho, tak, a už jdeme startovat. Tak přátelé, jdeme na to. Mám s tou trošičku zvláštní pocit, jo? Já jsem znova všechno překontroloval po sobě, jestli je všechno zapojený, všechno utáhlý, akorát tam naliju olej. Baterka je teda vybitá, takže na ten startér to nebudu zkoušet. Naliju tam olej, několikrát to prošlápnu bez svíčky, aby ten olej prostě se na začátek všude prostě dostal, všude rozstříknul. No a držte mi palce, já jsem sám na to zvědavej, a jestli to poběží, doufám, že jo. Prostě uvidíme, držte palce, jo. Přátelé, dobrý, povedlo se, motorka běží, to mám z toho radost. Hele, ono se to nezdá, ale s tím rozebráním a ze vším den práce. Prostě den v kuse a to se od toho nehnete. Protože mraky věcí rozebrat, rozházet, masakr. OK, já vlastně to znova nastartuju, nechám to pohřát a překontroluji znova ventily. Jestli se tam něco nepohlo, znova změřím tu ventilovou vůli, případně to ještě doladím. A já, když ta motorka běžela, tak... Já jsem to poslouchal a já jsem si říkal, tam něco chrastí nebo cinka. Já jsem se hrozně vlastně jakoby leknul, jo. Hele, a ten cinkavý zvuk. Jo, to bylo tohle, jak se o to mlátila, o ten kryt vejfuku, jak se mlátila startovačka. Já vím, že mě na tom X-Motu, mě to disky hrozně štvalo, když jsem na tom jezdil, že se to tam mlátí. Já si snad znavařím nějakou, já nevím, zarážku na tu páčku, na tu páku nebo něco, protože... Jak je to od toho omlácený, fakt jsem se lek, protože to dělal obu šílený kovovej zvuk, no. Každopádně díky za pozornost a uvidíme se příště. Mějte se moc hezky, děkuju a ahoj.